Okej, lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa či dalšího dílu ze hry Granny Chapter 2. Lidičky, minulý díl se vám hodně líbil i mně, takže lidičky, my jdeme na další díl, kde utečeme lodí, nebo aspoň se budeme snažit utíct lodí. V minulým díle jsme utekli dveřma hlavníma, objevili jsme helikoptéru, zabili jsme Granny a dědův mazlíček, něco takového. Nevím, to je jenom. Ale lidičky, mnohý díl máš tady nahoře v kartě. Nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidej super koment a my jdeme na to. Máme tu oba. Máme easy. Nějakým díle, jakmile si to dohráme celý, tak si ukážeme Granny a Grandpu na extrém a na Nightmare. Takže tak. A my jdeme na to. Takže. To mi bylo jasné, že mi zabije. Oh no, to nevadí, nevadí. Zabil nás děda. Myslím, že minulým díle nás ani nezabil děda. Že nám zabíjela jenom babička. Takzvaně Granny. Granny, Granny, Granny. Takže to byla naše první smrt. No, ale tady zase nic. To bude děda, že? A že prej. On si dal šlofíka? Ty tady bude Granny, ale. Kámo, ona bude nahoře někde. To je to, co? Granny, kde seš? Ona boží! Pojistka. Oh no. Kámo. Děda už tady není. Děda. Kam šel děda? No říká I see you all. Oho! Jdeme ho obejít dole. Tak ho jdeme snad obejít. Jde do, vidíš mě. Jo, nejdeš. Není slepej. Mě to škublo, mě to škublo.
Jdeme honem nahoru. Takže. Handy. To myslím, že nepotřebuji. Ajajaj. Máme weaponky, ale... Jo. Headlock. Vidíš mě? Jo, už řekl. Oho! Takže už mě vidí. Tady bude grchny. Kámo, hej, já to doslova... Neříkej mi, že já jsem to doslova předpověděl. Kur. Ups. Grchny mě neviděl. Věc, tady to je. Tady je ta věc. No. My tohle potřebujeme. Ne. Tak. Tady máme páčidlo.
Ne, ono mě to běželo samo. Hej, ono se mě to strašně laguje. Už by to měla být oba. Jo? Já tě taky vidím. Na 2 minuty jsou šetlí. Máme tu něco, co potřebujeme. Jo, my to máme tu. To potřebujeme. Boat, to je něco na tu loď. Kámo, kdo je ne? Takže to už znamená? My potřebujeme ty shotgun lafy. Kámo, proč ona to zakrývá?
lidi, musíte asi spawnout. To je. Já si můžu použít spíš shotgun. Teď jsem byl obklíčen. Tak to mě nedošlo, že oni mě můžou obklíčit. Že si řeknou. Nemáme svíčku a máme padlock. Máme padlock. To mě nedošlo totiž. Nám už stačí si to jenom všechno naházet sem dolů. A bude? Ne. Kamu dědo? Kam šel? Já si to vezmu. Já si to s dovolením vezmu. Ty to jim lidi. Dědo. Haló. Yes. Máme to. Padlock byl tam, tady byl volant. Jo, volant. Počkej. Co ještě nemáme? Já nevím, co nemáme. Já už si myslím, že my máme už jako všechno. Jdeme si to hodit dolů.
Jo, ještě svíčku nemáme. Ještě svíčku. Kámo, svíč. Schopka, kámo, ona tady bude někde tady. No jsem dala tva. Dědušku. Děda tady asi, jo. Do hlavy. Já to ještě budu potřebovat. Já zakopl ogřeny. Cože? Ono to jde kopnout o nějakou... Je. To je až moc nečekané. Já jsem se chytil do té pasti. Už jenom ta svíčka. To je jediný, co nám zbývá. Tam nic není. Takže... Jdeme... se podívat. Hej, kde je ta svíčka? No to je jedno. To je ten door handle, to nechce. Kámo, jediný, co mě napadá, kde by ta svíčka mohla být, je tady dole, v té poslední krabici. Holy shit, ona tam fakt byla. Lidi, my jdeme oficiálně dohrát Gacheny jedničku. Gacheny chapter 2. Yes! Lidi, Gacheny a Grandpa a jejich chobotnice si nás všimli, ale my jsme utekli, yes, lidi, takže tohle by bylo další video, či další díl ze hry Gacheny chapter 2, ale lidičky, my si
příštím díle ukážeme útěk helikoptérou, nebo se aspoň budeme snažit utíct o tou helikoptérou a pak ukážeme Extreme a Nightmare a pak už konec dvojky a přejdeme na trojku a tam taky všechny útěky a Extreme mod, ano. Takže lidičky, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a jinak čus, děkuji, že jste.